Knižní hitparáda. Připraveno s internetovým knihkupectvím Kosmas.cz. Hezký den, od mikrofonu Country Rádia vás zdraví Miloň Čepelka z divadla Járy Cimrmana a míní, pomocí knihy zbavím se tíhy, co duši tlačí. A to mi stačí. Proza českého lékaře v Kanadě Zdeňka Hanky Platina je z nakladatelství Mezera. Poslal mi ji přímo autor, děkuju. A třeba, že nevím, zda příběh patří medicínskou částí do žánru science fiction nebo je reálný. Naopak vím, že druhá linka, psychologická a téměř detektivní, je přes svůj rozsah a popisnou povahu až překvapivě napínavá a ve čtenáři budí žádoucí citovou účast. Najde se Majka uvězněná v havarovaném voze ještě včas? Nebo zvítězí definitivně osudové míjení? Tipněte si a čtěte. Váš Milan Čepelka. Další díl knižní hitparády, připravené s internetovým knihkupectvím Kosmas.cz, uslyšíte opět za týden.